Jako lékař jsem zvyklý svým pacientům naslouchat, vcítit se a zároveň rozhodovat se všemi důsledky. To je přesně to, co náš Plzeňský kraj potřebuje a co jsem připraven pro něj udělat. Jsem připraven udělat z našeho Plzeňského kraje ještě lepší místo pro život, aby naše hrdost na něj mohla být ještě větší než je teď. Jsem připraven být dobrým hejtmanem Plzeňského kraje.